Takže zdravím všechny včelaře. Máme dneska 16. února. Půjdu se podívat do těchto včel, je asi 6-7 stupňů. A já už jsem se díval před 14 dněma, ale přišlo mi, že tam měli trubčinu. Jo, ještě to neměli zavíčkovaný, ale vypadalo to na trubčinu a jiný plod jsem nenašel. Tak uvidíme, jestli tam vůbec je matka, nebo jestli tam je trubčice, nebo trubcokladná matka. Jestli tam vůbec je matka. Tak uvidíme. Jinak, mám takhle na úlech prkínka. Zkoušel jsem i folii, mám vedle na úlech i folii. A uvidíme, jestli... Musí to být silný včelstvo, no. Když neobsedá, tak se v rohách začne tvořit vlhko, začne to plesnivět. Ty prkínka jsou asi lepší, no. Jak v čem? Folii tam mám přes léto, nebo přes léto, od nějakého toho března na medník, abych měl přehled, co se tam děje a nemusel do nich chodit pořád, tak tam mám i folii. Jinak, mám je na třech nástavcích, ten spodní, ten by měl být prázdný. Já jsem je spojoval s takovým slabším oddělkem, abych vyměnil matku přes noviny, ale nevím, jestli se to úplně povedlo. Tak nevím, jestli se náhodou nepodívám rovnou do toho pod tímhle nástavkem, protože tady podle mě plod nebude, tak já se ho sundám. Jako silný, to vypadá, že jsou silní, jo. Já jsem teda do i loni zimoval jenom na jednom a dělal jsem to furt stejně, tak já včelařím jak dlouho, 4-5 let možná. A zkouším něco nového. Díval jsem se na biouli.cz, když tak se můžete podívat. To je pen, šikovný pen, myslím si, že to, co říká, je logický, tak to zkouším něco podobného. Já mám teda rámkovou míru 39-24 a jsem na Šumavě, jo. On je někde od Brna. Ale tak, ten princip je furt stejný. Když tak vám pak ukážu ještě vedle včely, ty jsou celkem silný, mám je teda jenom na dvou nástavcích, ty jsem nespojoval a myslím si, že už tam budou mít takový 3-4 rámky plodu. To je ono. To je prostě trubčina. Takže matka tady asi nebude. Silní jsou dost, takže to nepřipadá v úvahu. Oni taky, ty matky, když jsou nějaký slabší včelstva, tak a mají tam jako zimu, tak nekladou dělniční
plot, ale trubčí, no, ale tyhle ty jsou silný. To... Je to živý, a tady jedna není živej, ten trubec. Mně to přijde, že to není živý. To se podíváme dál. To jsou i vyběhlí tady dlete, ty trubci tady vidím, larvy, ty ve, co pa to je? Jako zásoby v tomhle nemají, tady v tom nástavku, jo. Takže tady jsem podle mě skončil. A podíváme se ještě do toho horního. Že by se přesunuli, no, uvidíme. Mně se to teda vůbec nelíbí. Mezerníky. Jo, to je těžký, tady mají už zásoby. Měli by jich mít dost. Už tak tyhle rámečky, ty už taky půjdou. Jeden tam nejde, druhý propadává. Ježi. Jo, ale tadyhle vidíte trubčino. Já si myslím, že se obě ty matky poprali. A nepřežila to ani jedna. A je tady někde trubčice. To je to samý. Tady není jediný dělničí plot. To je špatný. Jo, tadyhle je malej. No jsou ouský ty trubcí a protože mají se líhnou z dělničí buňky.
Takže nevím, mám tam ještě jedny včely, ty jsou takový slabší, ty mám teda na 39,17 na nízkém nástavku, zkoušel jsem je nechat jenom přes zimu a mají tam plodu dost, nebo dost, no, na třech nástavcích tak půlku. Tak půlku, tak jsem myslel, že bych je spojil. A nevím, jak by to dopadlo, jestli by vyhrála tam ta matka, nebo hlavně, aby ustoupila ta trubčice, no. Takhle agresivní včely, to jsem snad ještě neměl. Tak ono, mně by se to taky nelíbilo asi. Tak, tyhle přikrém. Podíváme se, kůru. Podíváme se na druhý. Tak tady mám ty silný. Ty mám teda na dvou nástavcích, ale jsou i v tom spodním. Celkem dost. A v tom spodním právě jsem našel asi dva nebo tři rémky s plodem, ale fakt jako pěkně zaplodovaný. Tak uvidíme, kolik už budou mít dneska. Říkám, koukal jsem se před 14 dněma. To bylo pěkně, nějakých taky 8 stupňů. Tady taky rémek schnilej, upadlý, jako dávám nový, už mám, dělám si nový, mám už, vždycky když tam dávám nějakou mezistěnu, je to jenom na novém rámku, kde to jsou ještě ty starý, člověk rozšiřuje, teď to dělal, včelařil na dvou nástavcích i s medníkem, že jo, a chybí rémky, no, já vím, není to, jde včelaření na dvě věci tohle. Ale chybí, nedá se nic dělat. Letos ho vyměním. Tak já bych se nejdřív zase podíval do toho spodního. Tyhle, to je těžké.
Jo, tady už mám pěkný rámky, nový. No a já je za nějaký měsíc, měsíc a půl otočím. Budu podněcovat, chci tak asi v sobotu nebo za týden někdy, až bude pěkně, tak jim sem dám velkou sklenici, já nevím kolik má, 370 litrů, prostě 3 kilo cukru jim sem dám. Tak když už to tady máme, je prázdný. Tyhle se mi fakt líbí jako. Takhle kdybych měl všechny. Zásoby nějaký. Oni budou mít zásoby hodně nahoře. Emil těžkej. Já jsem jim minulý rok krmil, dal jsem jim všem nějakých 27 kilo. Nějakým asi víc. Jo, hele. Aby to bylo vidět. Takovýhle kola, už jsou tam vidět i vajíčka, larvičky. Tady asi nemám značenou matku. Já jsem je začal značit loni. A tady mám asi starou ještě. Jo, pěkný kola. A tady už nemají pil na kraji. No a jinak je tam pěkně zakladeno. Tak schválně, kolik jich tady bude? A tady už je vyběhlej. Je vyběhlej. To tady bylo před těma 14 dněma, no a už tady mají až sem, tadyhle mají vajíčka, larvičky. To je pěkný. Mají otevřený očka. To jsem tady ještě ve včelině vytrhal prkna. A udělám si tam asi jenom takovou střížku, aby mohli lítat i očkama. Říkal jsem. Bylo by to asi lepší, kdyby mohli jako lítat i očkama teďkon. Přece jenom než dojdou do toho dna. A tím očkem si myslím, že mají jako blíž k rozeznání tomu, že je venku to, co je, jestli zima nebo teplo, a jsou pěkný vajíčka, to je celý zaplodovaný až do kraje, teda tady už ne, jo, a takhle to je zaplodovaný, takže to už je asi třetí. Jsou fakt jako pěkný. Líbí se mi to. Tady za chvíli nebudou vidět ani místo. Jo, zase. Celý zakladený. Takže to je čtvrtý. Tady máme teda trubčinu, ale není zakladená ta trubčina.
Není zakladené. Ty je jich tady požehnaně, těch včel. Takhle silný jsem je nikdy neměl. Třetí, čtvrtý, tuhle ten jsem asi ještě neměl. Ne. Tak tady už není. Tady má nějaký pil. Jo, a tady ještě nejsou. Ne, ne. Takže 4, ale celý z obou stran. Takže to znamená, že za nějakých kolipa, když je to nakladený, tak za 3 neděle, raz, dva, tři, čtyři, říkají, že jeden vylíhlej rámek obsedne další 2-3 uličky. No, takže za 3 neděle už tady budu mít včel. Já si myslím, že vemu tadyhle z toho druhého ten spodní nástavek a mrsknu jim ho do spod. Protože těm je to stejně jedno teďkon. Ty jsou, jestli jsou takhle. No, ty tam vůbec nejsou, jestli tak je jich tam málo. Tak bych je smet a dal jim to sem, protože já nemám moc rámku. Jo. Takže jim to můžeme zavřít. Můžu se ještě podívat nahoru, jestli tam něco není, jenom doprostřed. Zásob mají dost, to je těžký. Sakra, štipou. Počkej, ale já to měl asi tady. Je tam nezamačkal. To z toho rámku mi popadali. Tak já jsem dáme, jo. Jsou dost bodavý, no, já chodím bez rukavic, já asi se je budu vrát. Jsou dost bodavý. Chtělo by to nějaký, který budou mírnější, no. A zase jsou silný. Jsem taky měl jedny. Úplně první, to byli strašně agresivní, no jo, ale taky jsem od nich měl asi přes 70 km, pak mi přišli pryč.
Že ono to, na tom něco bude, na tom, jestli jsou agresivní nebo ne. Tuhle si taky měli celkem dost, no dost. Letos to bylo, nebo loni, to bylo špatný u všech, jo, jestli jsem u nich měl přes, no, 30 kilo. To možná bych přeháněl. No to bych určitě přeháněl. Bych 25. No, zásob mají dost. Ježiš, to je. Vůbec nebudu vytahovat. A když na to tak koukám, oni obsedají fakt oba. No, ono už se vylíhly nějaký, no. Takže si začali plodovat třeba v půlce ledna. Tak už to něco je. No. Ježiš. Tady ještě nic není, plod. To oni jsou v tom spodním, tam ploduje. Tam plodujou. Sakra, ale jak to dokážou zalepit? Všechno. Já jim to takhle rozbourám. Tam nic nevidím. Dobrý, nechám je bejt. Ty vole, ale štípaj. Asi mě holky naučí. Jo, počkej, tady byl rámek. Si nebudu dělat machra. Ty rukavice si budu brát. Jo, to ono je to zdravý. No ale dostat jich 10 třeba. To už zase zrovna nemusím. Ježiš, ty mezerníky, to je něco. To je tuhle ten. Ten má z obou strany možná. Já je mám vždycky z jedné strany a z druhé strany. A tuhle ten má na jedné straně a z druhé strany asi nic. Takže takhle, když to mám na jedné straně jenom ty rámečky, tak musím dávat pozor, abych je dával správně, ale takhle, jak mi to přijde, tak je tam dám. A pasuje to. Tak takhle, když je to na tu teplou, tak to asi nevadí. Že to je tak, že to dávám, jak se mi zlíbí. A je to pohodlnější. No dobrý, tak je zavřem. No, dáme to někam doprostřed, to prkínko tohle s dírou.
Tak. Fields.